No a v rámci tohohle natáčení natáčím poslední kvíz, ale neříkám, že je poslední jako úplně. Možná zítra se vrhnu na to a natočím dalších 20, co já vím. Jestli dokážu vyjmenovat všechny piloty, kteří skončili v období roku 2000 až 2019, alespoň jednou na pódium. Mám na to 6 minut. Oj, oj, oj. A musím to docela zmenšit. No tak, hele, Schumacher. A jo, počkej, aha, takhle. Hamilton. Toro Rosso Red Bull Ferrari, Vettel. McLaren Ferrari Lotus, Raikkonen. Renault, to je Alonso. Ferrari Mercedes. No tak to je Schumacher. Ferrari Honda Brawn je Button. Ne, jo, počkej, Ferrari. Barrichello. Williams Mercedes. Bottas. Rosberg. Bahar Honda, tady je Button. Williams Mercedes, tady je Bottas. Williams Red Bull. Weber. Ferrari Williams. Nevím, dál. Red Bull, Verstappen. Jenom za Red Bull. Williams McLaren, počkat, je tady někde, počkej, Williams McLaren, to by mohl být Häkkinen. Williams McLaren. Kde je Williams McLaren? Tady. Ne? Toro Rosso Kvyat. Ne, ten byl jenom Toro... Počkat, to nebyl Toro Rosso, to byl teďka. Jednou ve Williamsu... Ne, jednou v Lotusu. Je tady jednou Lotus? No, vlastně ne, ten by tam mohl být častěji, protože to bude určitě... Sakra, kde by mohl být Maldonado? Ten jezdil v Lotusu, myslím jenom. Nevím, Jaguar... BAR. Kdyby tady bylo Ferrari a nebo něco Ferrari a potom třeba Jaguar. Sauber Williams Renault. Ferrari Williams. Je tady jenom je tady třeba jenom Williams na konci Williams. Ježišmarja. Nigel Mansell. Na konci bude Williams a potom... Ne, vlastně, ježišmarja, Jiří Novole, 2019, zapni mozek, trošku inteligentněji. Dojezdil ve Ferrari a potom ve Williamsu. Masa. Kdo jezdil v McLarenu a potom v Red Bullu? Coulthard. Kdo jezdil zase ve Williamsu a potom v McLarenu? To je vlastně opačně, ve Williamsu a potom v McLarenu. Kovalainen. Já nevím, jak to píše. Ale ten potom jezdil možná jenom v McLarenu, možná to bude toto. Ne? On toho jezdil víc, ale vím, že potom už jenom... Red Bull Toro Rosso, to bude ten... Gasly. Gasly? Jak se to píše? No ale ne Pokémon, ale samozřejmě Pierre. Gasly, prostě takhle. Dobře, no. Ferrari tady bude Leclerc. Sauber a potom Force India Perez. Renault a potom McLaren. Tady bude Kovalainen. Jordan a potom Sauber. To by mohl být Franz... Ne, jo. V Toyotě. Ten...
Možná tru... Ne, Trulli tam ne, ten Trulli musí být v Renaultu a potom v Toyotě. Tady by mohl být Trulli. Tohle je trošku takový blbý. Lotus, že by to byl ten, vole. Jak se jmenuje ten čičmunda francouz? Můžu si dát pauzu, já se nemůžu... Wow, to mě překvapilo. Jak se jmenuje ten francouz? Se nemůžu vzpomenout. Vole, ten... Romain Grosjean. A jak se to píše? Romain Grosjean. Uf. Jo. Samozřejmě, Toyota Mika Salo? Nevím. Vraťme se zpátky sem. Williams a potom... Montoya. Red Bull. Jenom Red Bull, jo. Mark Webber už tam je. Verstappen tam je. Ricciardo. Ve Williamsu a potom v Toyotě. Nevím. Tady by mohl být Häkkinen. Benetton, Jordan, Renault, Force India. Ty vole, ty zprostřídal týmu jak svíňa. Tady bude Monteiro. Tiago Monteiro, USA 2005. Šílený, hnusný, odporný závod. Strašně málo času na to je, čoče. Ty vole, Ralf Schumacher, no jasně, Williams Toyota. Fisichella, no, Heidfeld, Kubica, Kvyat tam byl. Eddie Irvine. Jo, vlastně, on od roku 2000 jezdil v Jaguaru už jenom. Jacques Villeneuve, no, selhal jsem Takuma Sato. Toho jsem přemýšlel spíš v Toyotě, nevadí. Pedro de la Rosa, Vitaly Petrov, Piquet, Maldonado. To bylo ve Williamsu, sakra. Já jsem měl pocit, že to bylo v Lotusu, vyhrál. To je jedno. Lance Stroll, lol. Ten už není aktivní. Dělám si srandu, samozřejmě. Ten bude aktivní, dokud tam bude jeho táta. Pierre Gasly, Carlos Sainz, jasně. No, tak ale jako hele... Průměrné skóre 54%, já jsem dosáhl 55%. Víte proč? Protože tady by to bylo těžké z toho důvodu, nebo jako unikátní z toho důvodu, že jsem musel jet postupně a nemohl jsem střílet jména, jak mě to napadalo. To, že jsem to musel přesně říct, tohle možná bylo i jako lepší, co se týká toho kvízu. Tak jsem nadprůměr, ale ne o moc. Teda, to každopádně.